Původně šla jenom na koncert, ale nabídli jí tam práci v modelingové agentuře. Později šla jenom podpořit kamarádku na casting Miss, ale sama získala korunku vítězky. No a nakonec šla do finále světové soutěže krásy s horečkami, ale stejně se stala druhou Češkou v historii, která získala titul Miss World. Modelka Kristýna Pišková přijala pozvání DVTV. Dobrý den a moc gratuluju k ocenění. Dobrý den, moc děkuji za pozvání a za gratulace. And Miss World is... Czech Republic. Czech Republic! Czech Republic! Kolikrát jste to video už viděla? Upřímně s tím, jaký mám program, tak zatím na přivítání na tiskové konferenci. A možná někde na Instagramu, ale vůbec jsem nestihla kouknout třeba na záznam. A omrzí vůbec někdy sledovat vlastní korunovaci? To je dobrá otázka. Zatím jsem nedospěla do toho bodu, takže nedokážu úplně odpovědět, ale myslím si, že je to určitě moment, který si ten člověk chce pamatovat a určitě se jen tak neomrzí. No mě by zajímalo, na co jste myslela vlastně těch několik vteřin předtím, než zaznělo Czech Republic. A je to takový moment, kdy člověku vlastně přelétne přes hlavu spoustu momentů, spoustu různých situací, které zažil na té cestě. Opravdu tak nějak celý život prolétne, spousta myšlenek a vím, že já jsem právě myslela na to, jestli se právě ty přípravy, které probíhaly, oplatí nebo ne. A nějak jsem cítila v kostech, když vyhlásili vlastně Lebanon jako first runner-up, že možná vyhlásí mě jako vítězku. Takže opravdu jste měla jako tušení. Já jsem si říkala, jestli tam bude nějaké jako telepatické vysílání vašeho jména, modlení nebo něco takového, takže ne. Ten večer jsem to tak neměla od začátku, ale když už potom vyhlásili first runner up a já jsem byla v té čtyřce, tak jsem si řekla, tak teď to už asi fakt vyhraju. No a jaký to byl pocit, když se to potom jako opravdu vlastně stalo? Samozřejmě ten pocit je k nezaplacení, je to něco, co už nikdy nezažiju a byl to krásný moment, protože cítila jsem se hrdá na to, že jsem Češka a že právě Česká republika teď má tu možnost zase získat druhou světovou korunu a mít ji u nás doma. Oslavila jste to už vůbec? Nebyl ještě na to čas, ale tento víkend jedu za rodinou do Třince, takže tam se asi sejdeme a trošku to oslavíme. Jenom trošku, jenom jedna oslava. Ono vlastně po tom náročném programu člověk hlavně myslí na to, že se třeba vydechne, zajde někde do hor, vyspí se, takže úplně na nějaké bujaré oslavy asi úplně čas nebude, ale trošku to slavíme. Já jsem se ptala nejenom kvůli tomu nabitému programu, k tomu se určitě ještě dostaneme, ale hlavně protože na těch záběrech to tedy není vůbec vidět, ale vy tam opravdu máte 40-stupňové horečky a zimnici. Jako vážně jste onemocněla až večer před tím velkým finále? Ono už, vlastně finále bylo v sobotu, já už ve čtvrtek jsem tak nějak pocitovala, že něco špatně, že jsem nachlazená, ale ještě v ten čtvrtek to byla taková snesitelná teplota. Ten pátek, kdy jsme vlastně nacvičovali v krásných indických kostýmech, které mají otevřené záda, mají třeba výstřih na břiše, tak samozřejmě, když je člověk v tom prostředí s klimatizací celý den na podpadcích, nacvičuje choreografie, tak se mi to trošku zhoršilo. Vím, že jsme někdy skončili kolem 10. večer a já jsem byla vlastně úplně celá lesklá, jak jsem měla vlastně teplotu, potila jsem se a tu sobotu to nebylo nic lepší. No a byla ve hře možnost, jakože se vůbec nezúčastníte, nebo to nešlo ani? Samozřejmě, že jde všechno, když je člověk vážně nemocný, ale já jsem se nechtěla zdávat, myslím, že mám takovou bojovnou duši a hlavně jsem nechtěla zklamat sebe, ale také organizaci a všechny vlastně ty, kteří mi fandili. Vy jste původně totiž psala organizátorům to ráno, že se necítíte úplně nejlíp a že byste si chtěla alespoň o trochu déle pospat. A oni vám údajně odpověděli, že nezbývá nic jiného, než zkusit vstát a jít. Tak to zní jako poměrně jako nekompromisně. Ano, je to tak, ale nakonec jsem byla ráda, že vlastně jsem tam byla od rána.
protože já jsem si myslela, že možná, kdybych třeba zůstala déle, tím, že jsem opravdu měla vysoké horečky, že bych přišla jenom na to finále, že by se mi možná trochu ulevilo, ale myslím si, že je fajn, že jsem tam byla od rána, aby to bylo férové a aby potom někdo něco neříkal, že mám nějaké výhody. No a nebylo to už tak trochu náznak, že s vámi jako počítají na stupních vítězů a že si opravdu jako nemohli dovolit, že tam prostě nebudete? Může být. Může být takhle zpětně. Třeba to tak bylo, třeba to tak být nemuselo. Myslím si, že tam mohlo hrát roli více faktorů, ale třeba to bylo právě kvůli toho. Protože tam je třeba poznamenat, že v té soutěži nejde jenom o jeden finálový večer, ale je to opravdu jako dlouhá cesta. Tak jestli byste mohla jenom trochu přiblížit, jako čím vším jste musela projít až do toho finále. A myslím si, že ta cesta začala už v roce 2021 nebo 2, kdy jsem se přihlásila do Miss Czech Republic. A tam jsme měli po vzoru Miss World spoustu challenge, spoustu soustředění, kde jsme se připravovali na velké finále, kde jsem se stala Miss Czech Republic 2022. Takže už tohle mi hodně dalo. A potom jsem se vlastně intenzivně připravovala na finále Miss World, které se tedy uskutečnilo teďkom v roce 2024. Takže je to spoustu měsíců příprav. Připravovala jsem se ve všech možných směrech. Samozřejmě nejenom nějak fyzicky, ale i mentálně. Myslím si, že je důležité, aby ten člověk byl odolný, protože není to zase až tak jednoduché nebo taková pohádka, jak třeba někteří si můžou myslet, takže jsem opravdu se snažila intenzivně připravit. Na to jsem se chtěla zeptat, protože už jsme zmínili tady, že musíte chodit několik hodin pomole i jako ve čtyřicítkách. Tak jaké jsou další odvrácené stránky té soutěže, které třeba diváci úplně nevidí, které se nedostanou na ty obrazovky? A myslím si, že je to například právě ten spánek a to, že ta dívka vlastně nemá úplně nějaký soukromý život. Vlastně je neustále na kamerách a má velmi nabitý program, takže nestíhá potom se věnovat nějakým svým zájmům, koníčkům. Ale myslím si, že zase s tím člověk musí počítat, když jde do takové soutěže. Určitě je to náročný, ale stojí to za to. No a jaká byla vaše bojová strategie? Moje bojová strategie byla vlastně bojovat sama se sebou. Snažila jsem se být tu nejlepší verzí. Všechno to, co jsem připravila, tak jsem se snažila tam vlastně ukázat. A moje vlastně bojovná verze bylo to být sám sebou. Myslím si, že to je to nejdůležitější, protože ta autenticita je vlastně podle mě to nejlepší, co tam člověk může ukázat. Já se ptám, protože jsem četla vlastně rozhovor s finalistkami ze zemí Latinské Ameriky. A ty říkali, že opravdu na to rodiče, na tuhle soutěž připravují už od dětství, jako dost útlého. Takže si říkám, že vlastně na takové soupeřky asi jako nestačí jít tam jenom jako s dobrou vírou, že to dobře dopadne. To určitě ne. Člověk, který si to tam jde jenom zkusit, tak většinou neuspěje. Člověk tam opravdu musí jít s tím vítězným mindsetem, jak říkám, být prostě od začátku nastavený na to, jdu vyhrát, jdu tam dát za sebe vše, každý den být 100% připravený, nikdy nebýt pozdě. Neustále vlastně ten člověk musí být perfektní, protože tam nejenom, že ho hodnotí porotě, ale každý ho tam hodnotí. To znamená, ať už je to choreograf, ať už je to kuchař, kdokoliv, kdo se vlastně pohybuje v tom prostředí, tak potom se vlastně zjišťuje, jak se ty dívky chovají i mimo právě porotu. To se opravdu jako započítává, jako jak se chováte v jídelně, jako se to započítá do toho celkového výsledku, jestli se stanete Miss World? Takhle, ono samozřejmě je to ve smyslu, jak se například ta dívka chová, když tam není například ředitel soutěže, jestli se chová zdvořile ke všem, nebo právě když nějaký ten ředitel otočí vlastně se zády, tak jestli je pořád jako ta hodná holka, jak se třeba může tvářit, tak v takovém to smyslu to myslím.